To bude zajímavý. Tam uvidíš ten rozdíl mezi tím, když mluvím jenom s Igorem, anebo když mluvím s Igorem, který mě natáčí. Mm-hmm. Respektive i s jeho kamerou. Já jsem cítila trošku potřebu a řekni mi, co si ty o tom myslíš, vysvětlovat, proč probuzení, protože někteří lidé, některým se to moc líbí, tak jak to obvykle bývá, a někteří říkali něco ve smyslu, že jim to trošku evokuje sektářství a tak, že Svědkové Jehovy mají časopis Probuďte se. Ale já to beru tak, že bych ráda, aby se ty lidi druhý den probudili a bylo jim dobře a měli pocit, že si to užili a že jim to něco dalo. Aby se probudili po té akci druhý den. Ano. Takže cílem je, aby se dokázali probudit po druhý den. po té akci druhý den. Aby to zvládli, aby to přežili. Jo, jo, jo. A o čem je teda, prosím tě, tato záležitost? A proč jsi se proč rozhodla? Ty už to točíš, viď? Já se stříháš určitě, si to. Určitě ne. Určitě ne. Mě neskutečně baví se učit nové věci. Že tím, co se naučím, někomu předávám. Že možná i ty věci, které se mi úplně nepovedly, protože tím si myslím, že se učí lidi nejvíc. Otázka není to, jestli děláme chyby, ale otázka je to, jestli se z nich dokážeme nějakým způsobem poučit. Není to donkichotský boj? Není to boj s větrnými mlýny chtít lidi probudit? Určitě ne. Milá Kamilo. Absolutně ne. Já věřím tomu, že čím víc se o věcech mluví a čím víc lidí mluví o věcech, které jsou spojeny se zlepšováním života, se zlepšováním zdraví, se zlepšováním životního prostředí, tak tím je větší šance, že se nám to podaří. Protože jednotlivec jako takový přece nedokáže nic a čím víc nás o tom bude mluvit a budeme to dělat rádi a budeme to sdílet, tak tím větší máme šance, že se něco někam posune. Čím je tato akce jedinečná a proč zrovna na tohle by měli lidi přijít? Ráda bych vás všechny pozvala na konferenci Holistic Europe s podtitulem Probuzení, která proběhne v Betlémské kapli 18. a 19. května letošního roku a která se soustřeďuje na životní prostředí, na to, jak žít jsou náležitosti s přírodou. Je o zdraví, o tom, jak můžeme zlepšit své zdraví, jak se vyléčit, jak zvládnout bolest, pokud ji máme. A samozřejmě bude také o tom, jak pracovat s naší myslí a jak se možná napojit na něco vyššího, většího, než jsme my sami. A budeme se také hodně bavit o spiritualitě, tedy o našem napojení na něco, ať tomu někdo říká Bůh nebo vesmír, abychom chápali, proč tady vlastně jsme. Milá Kamilo, ty máš za sebou životní zkušenost v cizině, žiješ částečně v Anglii, na Madejře, což zní krásně tady na Letné. A jak se tahle zkušenost přenáší do způsobu, jímž akci pořádáš? Já jsem v životě hodně cestovala a žiju částečně v Čechách, částečně na Madejře, částečně v Anglii. A určitě mě to ovlivnilo, protože dokud člověk má jenom velmi omezený, byť geografický prostor, tak krom toho, že se mění scenérie, tak se samozřejmě mění lidé a kultury a jejich přístup. A když žijeme jenom v Čechách a jsme vystaveni jenom tomu, co známe a co nám je hodně, hodně blízké a nejdeme mimo tu svoji komfortní zónu, tak vlastně často dochází k tomu, že nechápeme ty druhé, že odsuzujeme někoho, že něčemu věří nebo něco dělá a jak to dělá, ale když žiješ někde jinde, když máš tu možnost vidět, že jsou lidé, kteří přemýšlí jinak, protože prostě historicky žijí v jiném prostředí, tak potom bych řekla, že jsme tolerantnější, víc respektujeme jeden druhého a respektujeme odlišnosti. Ono se o tom dneska pořád mluví, neustále řešíme barvu pleti, pohlaví, sexuální orientaci, náboženství, ale o tom to přece není. Všichni jsme lidi a všichni něčemu věříme, nějací jsme a jde jenom o to se respektovat vzájemně. Čím bude akce specifická, kdo tam vystoupí? Proč zrovna by na tuhle akci měl divák přijít?
případně přesycený a výborně napapaný ezoterickým děním v Praze a v Čechách? Název je Holistic Europe, probuzení. Aha. A je to konference, na kterou přijede 9 přednášejících, 4 zahraniční a 5 našich českých. Z nich jeden je právě Igor Chaum, který stojí za kamerou. To jsem já. Někdy. Někdy nevím. Znáte to. Takže jak vidíte, Igor tomu přinese určitý nadhled a humor. A budeme hovořit o všem možném. Holistic Europe, protože miluju Evropu. Takže holistik, pro mě je to krásné slovo, nicméně se na něho nedívám z toho pohledu tradičního, tedy tělo, mysl, duše, ale přidala jsem k tomu ještě dimenzi životního prostředí, protože když nebudeme dýchat čerstvý vzduch, když nebudeme pít čistou vodu, tak samozřejmě nemůžeme být zdraví. A když jsi se ptal na ty speakery, tak budeme hovořit o zdraví a tím člověkem povoleným je doktor Jan Bojáček, což je funkční lékař. Lékař, který opravdu hledá příčiny, který se nezajímá jenom o symptomy a ty nějakým způsobem zahladit, odstranit, ale jde mu o to, aby pochopil a vysvětlil, respektive naučil toho pacienta, že je celá řada věcí, které jeho zdravotní stav ovlivňují a jak tedy k ním přistupovat, a mně se to na ně moc líbí. O zdraví bude částečně hovořit Jérémy Mercier, což je Francouz, který vystudoval životní prostředí, ale také se dal na dráhu výživového specialisty a vystudoval Hippokratův institut ve Spojených státech. A v něm je právě krásně propojeno to, že rozumí zdraví, rozumí lidskému tělu a to, jaké potraviny bychom měli přijímat, to, co bychom měli dělat, abychom byli zdraví, ale současně si uvědomuje to, co málo kdo řeší. A to je to, jakým způsobem to, co jíme, ovlivňuje naše životní prostředí. Takže to bude jedno z velikých témat. Když se třeba zamyslím nad tím, já osobně nakupuju biopotraviny. Uh-huh. Samozřejmě chápu, určitý podíl chemických látek tam také může být, nicméně většinou nejsou geneticky modifikované, jsou samozřejmě zdravější, podle mých zkušeností i chutnější. A když je budeme nakupovat víc, tak ti lidé, kterým na tom opravdu záleží a chtějí vypěstovat krásnou a zdravou zeleninu, tak budou mít víc zakázek, vydělají si víc peněz. Uvedu příklad. Dneska už vědci zjistili nebo vypočítali, že například to, kdyby teď přestala jezdit všechna auta na celém světě, tak to nebude mít na globální oteplování tak veliký vliv, jako by mělo to, kdybychom přestali jíst hovězí. Pojďme se bavit o tom, že je fajn dělat spoustu věcí, ale čím více se na věci budeme dívat holisticky, tedy ze všech pohledů, tak tím lepší výsledky, věřím tomu, budeme mít. A platí to o těle, o zdraví, když si vezmeš třeba, že bavíme se o nějaké hormonální rovnováze a někdo říká, když jste nerovnováze, berte hormony, ale že hormony řídí veškeré chemické procesy v těle a že vlastně nevíme, co se stane, když zvenku do toho těla zasáhneme. Pokud nerozumíme celostně tomu tělu, tak mu můžeme ublížit. Ale tím zacházíme hodně do detailu. Já bych narada lidi odradila tím, že jim chceme něco kázat anebo zesměšňovat jejich dobré úmysly. To vůbec ne. Spíš je integrovat. A inspirovat. Ano, integrovat ty dobré věci a inspirovat lidi. Ono jde opravdu o to, abychom jenom inspirovali, abychom nadhodili myšlenku. A moje veliké přání je, aby kdokoliv přijde, aby si opravdu vzal jenom to, co ho zajímá a to, co pro něj v ten daný okamžik má smysl, zdá se mu to logické, zdá se mu to fajn, tak takové věci vezme a zkusí je nějakým způsobem naimplementovat do svého života. Můžeme ještě zmínit další vystupující? Určitě. Tracy Bertzel a Vivek jsou dva lidé, kteří nejsou evropští. Ano. Tracy Bertzel je Američanka, která se vyléčila z rakoviny prsu a tu svou zkušenost, tu svou cestu teď předává dál nejenom těm lidem, kteří potřebují nějakým způsobem zlepšit své zdraví, ale když se vytyčí nějaký cíl, a může to být i pracovní cíl, obchodní cíl, jakýkoliv, tak ona je koučem, který těm lidem pomáhá zase dívat se na svět holisticky a dosáhnout svých cílů. Vivek, kterého jsem zmínila, toho jsme měli na konferenci Holistic Europe i loni. A je to učitel buddhismu z indského Ladaku, kterému se také přezdívá Malý Tibet.
A Vivek má ten úžasný dar, že on nekáže. On lidem s laskavostí a s úžasným smyslem pro humor předává informace o tom, jak můžeme učinit svůj život šťastnějším a lepším, jenom tím, že se uklidníme, že budeme žít v současném okamžiku, že budeme pozitivnější a že budeme vděční za to, že tady jsme. Musím říct, že tvé srdce se rozzářilo pouze, když o něm hovoříš. Úplně se tady přetočila atmosféra do laskavosti. Přesně tak, protože on ten dar má. A musím říct, že přednáška Viveka loňská, a říká mi to spousta lidí, když se podíváš na naše webové stránky, kde jsou reference z minulé akce, tak spousta lidí vypichuje právě Viveka, protože on opravdu byl naprostou hvězdou, která všechno rozzářila a která nás uklidnila, protože my máme někdy tendenci, když se ujímáme nových věcí, že chceme být perfektní. Mm-hmm. Když nejsme perfektní, tak jsme z toho frustrovaní. A u meditace je to obzvlášť legrační, protože meditace má sloužit k tomu, abychom se uklidnili, zbavili stresu, aby nám bylo dobře. Ale já osobně ze svých zkušeností vím, že když toužíš něčeho dosáhnout a teď ti to nejde a všichni mi říkali, jak se jim daří v té meditaci a že cítí, že opouští své tělo a já necítím nic, tak jsem byla často frustrovaná. A to je špatně. My bychom měli dělat to, jak umíme, jak nejlíp umíme v ten daný okamžik a neměli bychom se kvůli tomu trápit, protože když udělám maximum pro to, čeho chci dosáhnout, tak přece víc už nemůžu, udělala jsem maximum. A je potřeba s tím být spokojený, ale učit se a pokračovat dál. A jak jsi na tyhle zajímavý lidi přišla? Ty jsi jezdila po světě, účastnila se s nějakých akcí, konferencí? Mně jsem jezdila po světě, ale je pravdou, že mě inspirovaly konference Davida Wolfa, což je známý americký výživový specialista, speaker, propaguje spoustu produktů, které si sám ověřil, nebo propaguje jenom to, co si sám ověřil, a má neskutečné charisma a má humor. A David organizoval každý rok několik konferencí a já jsem nenašla nic podobného tady u nás v Evropě a ta jeho mě zaujala, takže tam jsem jezdila. A to bylo kde? To bylo v Kalifornii, oba dva v LA, v Kalifornii, obě dvě respektive, a jedna u nás doma v Vrbětíně, protože jsem ji sledovala online. A když jsem tam seděla, tak jsem zjistila, že vlastně ty dva dny v tom roce pro mě byly ty nejkrásnější v tom roce, protože byly přesně o tom, co hledám. Inspiraci, zajímavé lidi, lidi, kteří mají co předat a rádi to předávají, krásná atmosféra, podobně smýšlející lidi. A mě tam bylo tak dobře, že jsem si říkala, je, tak tohle bych chtěla dělat u nás v Evropě. To by mě opravdu bavilo. Byť je to úplně něco jiného, než je moje práce. 18. a 19. května a Betlemské kaply. Začneme v sobotu brzo ráno registrací těch účastníků, kteří se zakoupili lístek. A potom bude začínat doktor Vojáček, ten to bude uvádět. Mm-hmm. A je možnost i na jeden den si koupit? Určitě. Lidé si mohou buď koupit denní vstupenku, základní. Pokud se opravdu rádi nechají hýčkat, tak máme i vstupenku, která v sobě má obědy, sobotní večeři ze speakery v předních řadách. Takže ti, kteří se opravdu nechají rádi opečovávat, tak pro ty je taková vstupenka. Ale současně máme i vstupenky jednodenní, aby lidé měli možnost si koupit vstupenku, když třeba nemají ty finanční možnosti. A dokonce máme i vstupenku na živý přenos. Kamilo, my za Gošu a já za Igora moc rádi spolupracujeme. Děkuju za oslovení. A na závěr tohoto pozvání se tě zeptám, na co jsi v životě přišla? Ohledně lidí, člověka, života, lásky, Boha. Na co jsi, Kamilko, v životě přišla? Na spoustu věcí, ale dá se to svařit do několika málo zásad. Ano. Ale možná, než to řeknu, tak by bylo fajn říct, že jsem celý život něco hledala. Patřím mezi ty lidi, které zajímá, proč tady jsme, a které zajímá, jak můžeme věci zlepšit, obzvlášť miluju přírodu a zvířata, takže jsem tím typem člověka, který jde do lesa a vrací se zpátky s nějakými odpadky, které tam našel.
ale což někdy tady nebývá jednoduché. Nicméně jsem vždycky se chtěla učit novým věcem a posouvat se někam dál. Ale mívala jsem ty tendence, když jsem se něco nového dozvěděla, že jsem byla až fanatická. Že když jsem se dozvěděla o tom, jak pozitivní vliv má rostlinná strava na zdraví člověka a syrová strava, tak jsem třeba byla 3 roky raw veganka. A měla jsem tendenci každému to cpát, protože jsem byla přesvědčená, že je to pro mě dobře. Ano. A co jsem se naučila a jsem za to vděčná, je, že nemůžeme nikomu nic spát. Že pro mě možná v tu dobu raw veganství bylo v pořádku, ale to by mohlo ublížit. A nebo na něj nejsem připraven. A nebo na něj nejsi připraven, a nebo by si z toho byl nešťastný a způsobila bych ti problém někde jinde. Stejně tak jsem to měla s náboženstvím. Já jsem kdysi, protože moje maminka byla věřící a tatínek ateista, tak jsem byla tak jako napůl. Protože tatínek říkal, to je nesmysl, maminka se modlila. A já jsem četla, ne Bibli, ale Nový zákon jsem četla několikrát, protože mě fascinuje postava Ježíše, o tom už jsme se bavili. Ale na druhé straně to nikomu necpu. Pokud někoho zajímá Ježíš, tak nemůže udělat chybu, když si přečte Nový zákon a dozví se něco o tom, jak ten člověk žil a jakou oběť položil. Ale nebudu to nikomu cpát, protože někdo jiný možná má blíž k buddhismu, což je nádherná filozofie. A zase nemůže udělat chybu, když bude následovat nějaké principy buddhismu. Takže mě to dovedlo v podstatě k tomu, že nepatřím k žádné církvi, moje víra je moje víra, nikomu ji nebudu cpát, ale když budu mít někoho, jako je Vivek, kdo je neskutečně inspirativní a těm lidem předá něco, co jim může být k užitku, co je může posunout, učinit je šťastnými, tak to udělám. Ale jenom jako inspiraci, jenom zkuste Viveka, možná vám to bude vyhovovat. Nebo zkuste buddhismus, zeptejte se Igora, studuje ho dlouho. Takže bych řekla, že mě můj život přivedl, nebo ty zkušenosti, které jsem měla, jak ty dobré, tak ty špatné, mě přivedly k tomu, že že jsem daleko tolerantnější, než jsem bývala, že mám daleko víc respektu nejenom k lidem, ale k věcem, což mě přivádí k Atapanovi, který bude přednášet na konferenci, který říká, že Indiáni, pro ně je posvátné všechno. A mně se ta myšlenka neskutečně líbí, protože jakým právem máme pocit, že rostlina necítí. Víš, když máš někdy opravdu zatvrzelé vegany, kteří odsuzují ostatní lidi, protože jedí maso, tak já si říkám, ano, ale ta rostlina také cítí a to je vědecky dokázáno. Ta rostlina ví, když se jí ubližuje. Ona reaguje na to. Je to živý organismus věci. Když se ovšem bavíme o tom, že Bůh něco udělal, tak já se potom budu automaticky ptát, a jak to víte? Vy jste s ním mluvili, vy jste s ním v kontaktu, možná jste, ale já to nevidím za sebe, ze svého pohledu. A skutečně mě se neskutečně líbí anglický výraz it depends, ono to záleží. Nezávislost? It depends, záleží na tom. Mm-hmm. Ono záleží skutečně na tom, kdo se dívá, z jakého prostředí pochází, jaké zkušenosti má. A my přece nemůžeme dokázat, jestli Bůh existuje nebo neexistuje. My to můžeme cítit. My to můžeme jedině cítit. A teď bych nerada byla špatně pochopena, protože já zvířata miluju a měla jsem přes 26 let koně, od hříběte až do úplného stáří a miluju jak zvířata, tak lidi. Takže, milí přátelé, tolik vlastně pozvánka s Kamilou. My jako Koša se účastníme a těšíme se na vás v nádherném historickém místě to působení mistra Jana Husa, Betlemská kaple na Praze 1, v sobotu 18. a v neděli 19. května. A ještě o čem budeš mluvit ty? No, co jsem řekl, že budu říkat? No, to bych si pamatovala. Ty jsi říkal, že budeš mluvit propojení, o tom, jak... Propojení. Propojení duše a těla. Ale ono to, přátelé, stejně, víte co? Jak se sejdete v sále, jak se sejdeme v sále, tak... No, už mě zase šipná. Tak ona prostě přijde, jako by ta momentální inspirace, o čem budu mluvit. Já mluvím pořád o tom též, že jsem v životě poznal, pochopil a přijal vyšší duchovní skutečnost.
Druhá věc je, jak jako člověk, člověk chybující a klopítající se s tím osobně vyrovnám. Ale já jsem dospěl k osobnímu životnímu názoru, že předávat víru a pomáhat rozhořívat ty plamínky, ten plamének jakoby víry, naděje, inspirace je nejkrásnější lidská práce. Naprosto. Takže takhle se budeme těšit a teďko tady takhle se objevuje znovu ještě webová adresa, kde jsou všechny informace a možnost přihlášení. Přesně tak. Tak děkujeme. Děkujeme a těšíme se na vás. Tak co? Super, děkuju. Jo. Máš pravdu, bylo to příjemnější, než jsem si myslela. Tím, že za tou kamerou sedíš, víš, tak je to příjemné, protože mám pocit, že mluvím na tebe.